jsme s klukama pracovali v Počernicích. Šílený hotel, v noci žvali pávy a zrněla televize. A když nic, tak pod oknem přijel vlak. Praha, široké chodníky, kámo. A co kůfal? A co kůfal? A povídá: bež pryč, ty hnusná Soňo. Povídá: bež pryč, ty hnusná Soňo. Coufal velký boss, co dostal, by bejval na kost. Jezdili v limuzíně s klukama ze Sparty a pak si ho domů vedla máma. A ta flaška v lednici, co byla drahá, je, kámo, myslím tu, co vytěkala. A povídá: bež pryč, ty hnusná Soňo. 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 Petr, Pavel, Denis, Marty a taky Káreček, jo, to byla parta. Dáreček.